Dobrý večer, vážení přátelé. Dnes, den před Vánocemi, před Štědrým dnem, máme jako hosta, samozřejmě skvělého hosta, docenta Martina Konvičku. A já volám pana docenta, zdali už je na příjmu, nebo ještě musíme chvilku vydržet. Dobrý večer, jsme naprosto na příjmu, připravení. Tak. Dobrý večer a pěkný předsváteční čas, samozřejmě těm, kdo z nějakého důvodu poslouchají, protože je to takový čas zvláštní, ale beru to za takovou poctu od vás, pane redaktore, protože teď se, že jo, země dělí na přesně dvě poloviny lidí. Jedni, kteří lítají, zařizují, oslavují nebo prostě cokoliv takového, a pak druzí, kteří už mají všechno zařízené, a to jsou asi ti naši posluchači. Přesně tak, a já věřím a vidím, že těch našich posluchačů, kteří už to mají zařízeno všechno na pečíno a uděláno, takže je tady poměrně dost. Je čas před koncem roku, a protože my se, pane docente, už do konce roku neuslyšíme, protože to mám už obsazený jinými a taky jsou svátky, takže tam to vysílání bude spíš takové sváteční, tak je čas na zhodnocení letošního roku. Ten rok byl poznamenán, já jsem četl krásný název, rok 2020 nám byl ukraden covidem. Jak to vidíte vy? Tak to bych zrovna úplně neřekl, že nám byl ukraden, byť prostě pro mnohé lidi to bylo veliké škrtnutí plánu a předsevzetí a očekávání a snů a já nevím čeho všeho. Ale samozřejmě byl to rok černé labutě, rok blesku z čistého nebe, rok, kdy se stalo něco, s čím naprosto nikdo nemohl počítat. A kdy byly, tak říkajíc, znovu rozdány karty v mnoha a mnoha oborech lidského života. Pro někoho bohužel někdo si vytáhl, že jo, tu špatnou kartu, takže já myslím, že bychom měli asi opravdu začít tak, že jedna věc je mít na pečíno a nachystaný dárky, druhá věc je, že 10 000 našich spoluobčanů tady mohlo být a není, nebo možná a ve světovém měřítku už to je dneska, že jo, to jsou šestimístná čísla už. Ano, ano, ano. Takže teď vlastně ani jsem neměl v plánu začít takhle vážně, ale nahrál jste mi, tak nebudu dávat minutku ticha, ale loknu si na ně černé kávy tečkom, snad posluchači prominou, to mě napadlo jako taková, ano, ať, tak je jim ono... země, ať je jim země lehká a ať je těch obětí dalších co nejméně. Co nejméně. Ale teď teda zpátky k otázce. Prostě stalo se něco, s čím se čeká, počítat nedalo, ale co nikdo nečekal. Ale každá taková situace nečekaná, nepředvídatelná je pochopitelně zkouška především. A svým způsobem i příležitost. A co je pro mě nejzávažnější na tom roce je, že naše společnost, prostě Češi, Moraváci a spol, a vůbec obecně značná část tady středoevropanů, prostě hodně evropských národů, v té zkoušce, abych tak řekl, v prvním kole obstála. To, co jsme tady prostě viděli v březnu, dubnu, bylo samozřejmě hektické, nervózní, podivné, jo, nečekané, vylekané, ale jako Česká, jako národ, jsme v podstatě vzdor, jo, to je třeba připomenout. Začali jsme jako společnost a jako stát naprosto nepřipravení na jakoukoliv nenadalou událost, a odhalila se naprostá prohnilost politického systému, sociálního systému, ekonomického systému takzvaného vyspělého západu. Prostě byli jsme nachytani na švestkách a dostali jsme takovou jednu do držky, že jsme si ji zasloužili, protože být tak nepřipravení, jak tahle země byla. Posluchači si možná ještě vzpomenou na hlavní hygieničku a ministra ze zdravotnictví a prosím vás pěkně ministerského předsedu, kteří vykládali do médií. Ono je to blbý jako vytahovat, ale je to třeba vytahovat jako připomenutí. Vykládali, nic se neděje, žádná panika, není třeba prostě tohleto. V době, když, prosím vás pěkně, Čína zavírala 10milionové aglomerace, když jsme viděli v české televizi, nejen v české, prostě v médiích, že to asi taková sranda nebude, že ti východoaziati se k té věci stavěli velice vážně, až zpětně přicházely zprávy, že třeba subsaharská Afrika. Já to často připomínám, ale to proto, že to byl pro mě velký pozitivní, ale velký šok. To, že země jako Tanzánie, Zambie, pobřeží Slonoviny, jo, kde bychom nečekali nějakou rozumnou reakci, se zachovaly velice předpisově.
No dobře, ale po tomhle s tom prvním údivu, nebo řekněme šoku, se česká společnost zachovala naprosto skvěle a naprosto předpisově. A dá se říct, že někdy v květnu, červnu, červenci jsme byli vítěz celé té hry. Na rozdíl od západoevropských zemí, na rozdíl od Spojených států, na rozdíl od Británie, Skandinávie, Belgie, Evropské unie, dokonce i Ruska. Prostě zvládli jsme. A co se stalo potom, to je přirovnatelné z mého pohledu jedině k tomu, co se stalo v Československu předválečném v souvislosti s Mnichovskou dohodou. Ano. Naprosto ukázněný, bojeschopný a prostě připravený a odhodlaný národ si nechal to vítězství, prosím vás pěkně, milí posluchači, ukrást. A nejenom ukrást, ale ukradl si ho sám svojí, prosím vás pěkně, já jsem samozřejmě taky doufal v létě, a to jsme asi doufali všichni, že je pokoj. Ale zásada při jakémkoliv boji s takovouhle epidemií je, abych tak řekl, vykarantenovat, vyizolovat a počkat, až to udělají i ti druzí. Jenže přicházelo léto a slyšeli jsme tady hlasy, že prostě musíme jet k moři, musíme jet do Chorvatska, umřem, když nepojedeme do Řecka nebo do Bahamy, na Bahamy nebo k jeho čertakám. A tím jsme si to riziko vlastně zvyšovali. Ale nejenom Češi, abych tady pro Boha nenadával jenom na tuhle zemi. To, co udělalo třeba Chorvatsko, které mělo naprosto nulu, jo? To bylo čistá země, bez problému. Ale protože by prostě nevydrželi tu jednu sezónu bez turistického ruchu, tak to otevřeli všem, že? Ano, ano, ano. Stali se v podstatě promořovnou, nejenom Chorvatsko, takových případů bylo. Jakoby tady evropské společnosti, a já nechci mluvit o státech ani vládách, ale opravdu společnosti vůbec nepochopili, že někdy jsou věci, které jaksi jsou silnější než naše plány a podobně. A tohle se tady teda stalo a na konci léta jsme byli v úplně, úplně jiné situaci. Nejenom, že tady začaly stoupat případy a stoupat mrtví, ale došlo k naprostému rozbití, řekněme, těch společenských vazeb a nějakého takového fungování. A ještě bych tady upozornil teď, vážení přátelé, na jednu věc. Vzpomeňte si, kdo byli ti největší řvouní proti vládním opatřením na jaře. Samozřejmě už tady nebudu, detaily už nevíme, ale všichni jsme slyšeli jména jako Fiala, jo? Jako takovej ten Rakušan, nebo jak se jmenuje, ze Stanu. Ano, viděli jsme politiky Stopky a Pirátu, jak oslavují konec epidemie na Karlově mostě, že jo? Takový ten velký večírek, nebo teda deníč, to bylo ve dne, ten oběd společný, jak tam pořádali a podobně. Viděli jsme premiéra, prosím nás pěkně, který si odcestoval na dovolenou na Krétu a ještě to prostě ukazoval a chlubil se tím na Facebooku. V době, když ten premiér by měl být se svým národem, abych tak řekl, a měl by prostě být někde na tom Čapím hnízdě a ukazovat, jak je mu vlastně dobře tady v Česku, protože každé zbytečné cestování v tom létě bylo jaksi koledování si o průšvih. Ale samozřejmě, když mohl premiér, tak co by nemohli všichni, že jo? Jezdili žluté expresy do Chorvatska, všichni jsme byli obrovští jejichuchů. Pak začaly ty případy narůstat, že jo, někdy v tom srpnu. A namísto, aby se tady, řekněme, zavolalo po opatrnosti, tak přišlo září a to září, to je opravdu černé září, naprosto srovnatelné se zářím 38, protože jsme viděli, vzpomeňte si, koncerty, městské slavnosti, vysokoškolské seznamovací večírky na Váchově jezeře, cymbálové zábavy, tohle. Já chápu tu psychologii těch lidí, že chtěli jakoby urvat ještě něco, ještě trošku, než to tady celé zavřou. Jo? To samozřejmě tak nějak jako lidsky chápu. Ale je třeba si uvědomit, že jsme nešli jako do války, kde to má smysl, že, jo? Že ta soldateska ten večer před útokem si prostě vylije držťky, protože druhý den ráno to mohou koupit nějakým šrapnelem. Jo? My jsme udělali to, že se to pak tou válkou stalo. To prostě nemuselo být, nebýt toho veselého, rozjuchaného září. A pak přišly, že ano, krajské volby. A všichni jsme viděli naprosté farizejství, nebo já vlastně ani nevím, co to bylo, naprostý cynismus premiéra, který protože tehdy šlo o dny, jo? Když by udělali nějaká opatření nebo zavření části ekonomiky k jeho čerta 5. září, mělo by to lepší účinek než 10. září, lepší účinek než 15. září a tak dál a tak dál. Já z toho měl pocit, jak jsem to sledoval,
že jakoby nám toho premiéra vyměnili, jo? Nebo ty odpovědné činitele za jaksi epidemickou situaci. Taky si všimněte, že se v tu dobu začalo hodně mluvit o tom, že jednak se nesmí nechat padnout ta ekonomika, dobrý, ale taky, že se nesmí zahltit kapacita zdravotnictví. A nemluvilo se o tom, že je třeba, aby lidi nebyli nemocní, nebo aby ta epidemie tady nebyla, nebo abychom mohli normálně žít. Prostě nás pěkně mi je nadáváno, ale nikdy jsem si nepřál nic jiného, než návrat k normálním poměrům. Ale ty normální poměry musí jít takovým tím způsobem, že nejprve se jaksi vyčistí situace v obci, pak v okrese, pak v zemi, že jo? A pak třeba ve skupině zemí a pak třeba v Evropě. Tady se na to šlo prostě úplně naopak a úplně nesmyslně naopak. Selhalo, co mohlo, že jo? A od toho října už to je jenom jeden velký pád dolů, který ještě teď přes vánoční svátky si teda všichni užijeme. Ale abych ho nemluvil pořád jenom o té epidemii, byť ona byla zásadní a zásadně změnila úplně všechno v tomto, v našem světě, tak promluvím o mezinárodní situaci, protože tam došlo k té zásadní změně, že ano. Když to řeknu nějak co nejstručněji, tak vyspělý Západ už není nějakým vzorem pro svět v technologii, kultuře, civilizaci a tak dále. To, čemu se říkalo vyspělý Západ a k čemu patříme, je dneska, prosím nás pěkně, žumpou země koule. My to pořád ještě nevidíme, nebo si to nechceme připustit, ale podívejme se okolo sebe. Spojené státy americké naprosto oficiálně a před zraky celého světa se staly nejprve odpornou rasistickou společností, myslím to letní blbnutí kolem Black Lives Matter, ano. A následně přestali být demokratickým státem v jakémkoliv představitelném duchu. Jo, protože pokud se někde sfalšují volby naprosto před očima světové veřejnosti, tak jo, vždycky se nějaké volby někde sfalšují, vždycky jsou nějaké nepravosti. Ale prostě to, co si dovolili Spojené státy americké předvést celému světu, by si nedovolila ani Libérie nebo pobřeží Slonoviny. Prostě hovatská země. Nic jiného už to není, to si uvědomme. Taky jsme viděli, že s tou epidemií se velice dobře vyrovnaly země jihovýchodní Asie. Země, které mají prosím nás pěkně mnohem vyšší hustoty zalidnění. Někdy, případ třeba takového Vietnamu, jsou chudší. Jo? To znamená, na první pohled by se řeklo, že mají horší podmínky pro zvládání něčeho takového. A oni to zvládli a dneska už tam normálně fungují, cestujou, že jo? Tajsko se chystá na čínské a australské turisty, protože ví, že ty evropské prostě nechce. Jo? Nikdo nechce nějaké evropské promořence tam z těch zemí. A takové jsme situaci. Stejně nás vidí Afrika. Naprosto zklamal Izrael, který se prostě, nebo naprosto, oni se z toho teď nějak vyhrábávají, ale Izrael šel po podobné trajektorii jako v Česku, včetně těch politických rozmíšek a takovýchhle věcí. A v neposlední řadě obávám se, že naprosto zklamala značná část takzvané vlastenecké scény tady v Česku. Teď vím, že se to mnohým nebude líbit, ale asi takhle. Na tom jaře jsme ukázali v podstatě i Evropské unii, Bruselu a tak dál, že se o své věci umíme postarat, že dovedeme se semknout, dovedeme být ukáznění, dovedeme zatnout zuby a stačilo pár měsíců a mohli jsme teď být vysmáti a opravdu jsme mohli lítat na vánoční prázdniny do toho Tajska, Vietnamu nebo Karibiku. Je taky tam jsou čisté země, třeba Kuba, ku podivu. Jo? To se samozřejmě nestalo, protože jsme museli do toho Chorvatska, ale značná část, řekněme, patriotických publicistů, takové té alternativy, tady podšívala proti vládě. Ona ta vláda dělala spoustu věcí nelogických, chaotických, špatných a já prostě s Babišem, jo, nemyslím si o nich nic dobrého, prosím vás pěkně. Ale jiná věc je, nemyslet si o vládě nic dobrého a jiná věc je veřejně se kasat s tím, že nedodržuju opatření, která prostě opravdu mají smysl. Teď myslím bývalého prezidenta Klause bez roušky. Vždyť ten chlap se chová jako starý senilní, pardon, jako mladý senilní fracek. Vždyť to je ostuda, co předvádí. Jo? A další, jo, já si nebudu si všechny ty věci pamatovat, ale všimněte si, že tihle alternativci naskočili až poté, co různí ti Fialové a já nevím, Rakušanové a Bartošové se začali chovat státotvorně. Jo?
tady najednou ta alternativní opozice začala být začala se chovat jako velici pankáči, když to tak řeknu, až ve chvíli, když jim demokratický blok, pirátská strana, prostě tyhle ty mainstreamové strany jakoby uhly z cesty. Jo? A teď jsme tady měli prostě všechny ty demonstrace a ty konspirační teorie a podobně. A mě udivuje, můžeme o tom povídat dál, že si ti gentlemani a dámy nevzali poučení ani, řekněme, ze zpřízněných státníků. Viktor Orbán. Jo? Viktor Orbán se snaží svůj národ chránit a samozřejmě dělá, co může, aby tam ta epidemie nevypukla nebo nevypukla v tak hrozivých číslech. U nás ti, kdo by chtěli být Viktorem Orbánem, hovořili prostě na protirouškových demonstracích. To je veliké, veliké selhání, které už, ze kterého se naše opozice takhle nespamatuje. A kdybych si měl teď zapředpovídat, tak výsledkem toho všeho bude veliké ponížení České republiky, řekněme v očích Bruselu, Evropské unie, Berlína. Protože zatímco jsme prostě na jaře byli lepší, tak teď jsme podstatně horší a budeme závislí na jejich vakcínách a kýho čerta. To za prvé. Za druhé bude výsledkem premiér Ivan Bartoš, pardon, víme to, myslím toho zdredama, toho piráta. Buď bude premiérem on nebo někdo z jeho okolí a v tuto chvíli nevidím sílu, která by tomu dokázala zabránit. Opravdu nevidím takovou sílu. A to všechno jsme si způsobili sami. To je asi hodnocení toho roku. Já bych tomu dodal ještě pár připomínek. Tak za prvé, máte naprostou pravdu, že od premiéra počínaje přes politiky, vzpomeňme si jenom, a to mě teda velice překvapilo, protože já jsem taky nesouhlasil s tím mechechem na Karlově mostu, v době, kdy ještě nebylo úplně vyhráno, jak se ukázalo, tak vůbec nebylo vyhráno. A byla tam jedna z nejvíc nenáviděných političek zprofanovaných, paní Němcová. A pane docente, pak mě totálně, ale totálně šokovalo, že Pražáci tuhle tu ženštinu, která už je politickou v podstatě vyčpělinou, takže ji zvolili téměř na první pokus, chybělo pár procent, do Senátu. Ano, to je další věc, kterou jsme vlastně, ale o tom už jsme diskutovali. Proběhly senátní volby, že jo, a proběhly krajské volby v tady téhleté vypjaté a podivné atmosféře. A k tomu, proč má paní Němcová voliče v Praze zrovna, prostě jen tolik, že tady se... A vím, že jste o tom určitě měli mnohem lepší rozhovor s přítelem Hamplem, který ty věci nejen studuje, ale umí opravdu precizně pojmenovat. Ale tady se vede takový základní zápas. V podstatě mezi těmi, kdo jsou napojení na ty současné dotačně, grantově, operáko-programové a já nevím, jaké všelijaké penězovody jdoucí z Bruselu, že jo? A těmi, kdo nejsou. A je jasné, že ta první skupina, což budou korporátní úředníci, státní úředníci a tak dál, bude jaksi nadproporčně zastoupená v hlavním městě nebo v některých částech hlavního města. A tahle ta skupina, a teď podotýkám, milí posluchači, že k ní patřím, jo, svým způsobem, jaksi z definice, s povoláním k ní patřím, že jo, chodím prostě do práce na univerzitu. Tak, ale je třeba si uvědomit, že tahle ta skupina, alebo aspoň značná část těch lidí, si myslí, že je bytostně spjatá prostě s fungováním toho světa, jak tady byl ten, jo, to znamená s tou Evropskou unii a s těmi meetingy prostě někde v Bruselu a s těmi steering committee a s těmi powerpointovými prezentacemi, jak říká Amploš, jo, a že ve chvíli, když by tenhle svět skončil, tak je budou existenčně i jinak ohroženi. Ono to samozřejmě tak je, ale současně je tady, já vidím u těch lidí hodně takové nejistoty nebo nesebedůvěry, když se prostě domnívají, že když ten svět, který tady byl, skončí, takže skončí oni a půjdou asi v ožebrotě nebo prostě nebude pro ně místo ve společnosti a takové ty věci. To tak samozřejmě není. Jo. Ke zvratům dochází, různé modely ekonomické prostě jednou za čas krachují nebo nabourají a stejně se jede dál, že jo, a většině lidí se zas tak moc zlého nestane. Nepřeju to ani té paní Němcové, aby se jí něco zlého stalo. Ale prostě hlasy pro tady ten establishment byly hlasy pro pokračování toho světa,
který měl své pohodlné stránky, byl příjemný, zábavný, ne že ne, pro Boha, ne že ne, jo, ale bohužel skončil. Uvědomme si, že skončil. A že za ten konec si můžeme poděkovat zase jenom sami, jo, protože teď nemluvím o Evropské unii a tak, ale prostě o takových těch jako velkých nadnárodních projektech a velkých setkáních a velkých koncertech a do, třech dovolených za rok na různých místech světa. To všechno tady mohlo dál být, kdybychom dokázali, a nejenom my, ale Američani, Francouzi, Italové, Indové, kdybychom prostě dokázali tu věc zadržet na samém začátku. To se prostě nepovedlo a teď je tady prostě strašně moc lidí, kteří budou neustále se snažit tvářit, že se nic nestane a že je možné pokračovat, jako jsme byli zvyklí. Není. Ne, ten svět už nikdy nebude takový jako před covidem. Oni toho ale to zase jako on může, jo, pane nebude, redaktore, nebude. Mnohem. A on měl samozřejmě své zajímavé, dobré, a nebojím se říct dobré stránky. Jo? Teď kašleme teď na politiku. Ano, věda, kultura, cestování, sport. Jo? Veme si tuhle stránku světa. Ale to jsme si právě rozbili tou nedočkavostí. Já jsem v létě to glosoval tak, že jo, v podstatě během toho letního oddechu mezi těma vlnama dvěma se velice rychle vzpamatoval cestovní ruch a pohostinství všude možně v zemi, protože opravdu většina lidí zůstala doma, že uměli neutráceli na jaře, tak jim zbyly nějaké rezervy a podobně. A země jaksi vypadala veselé, když člověk projížděl, cestoval. A výjimkou byly takové ty vyloženě cizinecké destinace, jako je hlavní město Praha. Logicky, že jo, ubytování drahé, restaurace příliš fancy, jak se říká, jo, pro nějakého tady venkovaná, nějakého dělníka prostě ze Soběslavy, jo. A neviděl jsem žádnou snahu tady těch prostě řetězců a poskytovatelů služeb a tak, prostě se na tu novou klientelu nebo dočasně novou klientelu nějak zaměřit, změnit přístup k tomu zákazníkovi, změnit třeba portfolio služeb. Nic takového tady nebylo. Všichni si jenom mysleli, že když budou trucovat, takže se ten jako bývalý svět vrátí. Ale právě tím trucováním si zabouchly dveře. A to je na tomto neuvěřitelné, že tolik normálně rozumných lidí udělalo tuhle tu chybu. Že si prostě myslelo, že něco vytrucujou proti přírodě. To se málo kdy podaří. Tak oni pravdou je zase na druhou stranu, že některé ty luxusní restaurace v Praze v létě, když se to uvolnilo a turisti nejezdili celkem logicky, tak oni šli cenama opravdu, jak oni říkali, na samou hranici výdělku, aby se přiblížili těm lidovým českým vrstvám. Jenomže já, jak jsem to sledoval, pane docente, tak oni do té Prahy nejezdili ani čeští lidé, ani čeští turisté. Takže tam bylo v podstatě lidu prázdno, i když už nebyl ten koronavirus, teda jako to, ten lockdown. Ale zeptám se vás jinak. Teď, vy jste říkal o tom, o těch protestech, demonstracích. Já tvrdím jednu věc. Je potřeba ukázat lidi na ulicích, aby tato vláda zjistila, že národ s ní není spokojen. A zase na druhou stranu se nemohu naprosto stotožnit s tím, co tam ti řečníci jednotliví říkají, protože tam je opravdu řečených spousta nesmyslů a v podstatě neznalostí, ale je potřeba, aby tato vláda viděla, že tam spokojenost není. A řeknu proč. Pane docente, ta opatření při tom omezování, a je ujedno, jestli tam byl ministr zdravotnictví Vojtěch Prymula nebo teďka ten Blaťák, nebo Blatný, tak ta opatření jsou nesmyslná, podle mého názoru, jenom ty lidi nasírají, jinak se to nedá říct, a jsou nelogická a navíc v mnohých případech nejsou zaměřená proti koroně, teda proti virově, ale způsobují zhlukování lidí, to znamená zvyšují počet eventuálních nakažených. A proti tomu ty lidé jsou naštvaní. To je přesně to, co se říká nekoncepčnost vlády, ode zdi ke zdi a teďka přijímání naprosto nesmyslných opatření.
Protože to dělají jinde, tak to uděláme taky. Vím, co myslíte, samozřejmě. Nechci, protože teď už je, že jo, ono, především je tady obrovský chaos v tom všem. Takže nechci mluvit o nějakých konkrétních věcech, protože bychom se zapletli, kdy to bylo a kdy to platilo a kdy to neplatilo a podobně. Ano. Ale jisté je, že ta Babišova vláda jakoby se snažila maximálně vycházet vstříc, řekněme, takovému tomu velkému korporátnímu sektoru. Ano. Velkým bankám, velkým fabrikám a podobně. A to pochopitelně nemůže fungovat z mnoha a mnoha důvodů. Především šílená, prostě zbídačující situace mnoha drobných podnikatelů, mnoha živnostníků, mnoha prostě profesí celých, jistě. Ale vím, že tady byly i nějaké pomoci a zase budou a teď, já to nezlehčuju ani na jednu stranu, ale prostě chci říct, že prostě už to dávno nesleduju tak, aby mohlo o tom kvalifikovaně hovořit. Ale jisto je, že například bizarní situace, kdy fungovaly továrny a už se zase chodilo do školy, ale zároveň nemohly fungovat malé, pro malé provozovny, typu tady nějaká prostě papírnictví, trafika, byly právě velmi nelogické, protože pochopitelně nejvíce lidí se nebo k nejvíce přenosům docházelo tam, kde je těch lidí hodně, to znamená velké fabriky, městská doprava, školy. Jo. A teď zase chápu, že ono to nebylo určitě jednoduché pro tu vládu, jo, protože třeba zavřené školy znamenaly, zejména u těch menších dětí, že jsou vytrženy z kolektivu, že opravdu třeba zaostávají, myšleno, že neběží prostě to vzdělání tak, jak má, že tím i třeba jedináčci opravdu trpěli, jo, že prostě jsou jenom z rodiči. Ono ten týden je to fajn, že jo, ale měsíc už to fajn není. Že? Ale na druhé straně u těchto těch lockdownů, u prostě těch karanténních opatření platí jedno jediné, je to strašně jednoduché. Musí to být rychlá účinná bitva. Tak, jak jsme to viděli na jaře, to znamená zavřít na 3 týdny všechno. Já vím, že teda všechno neesenciální, aby mě nebral někdo za slovo, samozřejmě, že nemůžete zavřít elektrárny, jo, nebo tak, ale, nebo spoje. Čím účinněji, nebo čím drsněji učiníte to zavření, tak tím elegantnější může být potom to otevření, že? Protože prostě se maximum těch potenciálních přenosů jaksi zastaví. Ale tady to šlo ode zdi ke zdi, táhle, dlouze. Že jo, hospody zavřený, já vím, hospoda je taky důležité přenosové místo, ale prostě hospody zavřený a městská doprava otevřená, nebo městská doprava musí být, ale víte, co myslím, nějaké prostě montovny. To pochopitelně vedlo k demoralizaci, takovému úplně prostě vyhoření těch lidí. V zásadě vláda ukázala lidem, co si o nich myslí, jo? To si pamatujte. Prostě vstát, do práce montovat, cestou se třeba i nakazit nebo ne, a pak sedět doma. Ano, jo? Ano, a to vidíš, to je přesně to. Nakupovat ve velkém řetězci. Takže jsme se prostě dostali do situace, že ekonomická čísla jsou možná i dobrá. Jo? Ty montovny prostě montují, ale ty škody na morálce lidí, na majetku, řekněme, středních vrstev, museli do rezerv, že jo? Museli prostě si půjčit nebo prostě vybrat spoření, jak se říká. Tyhle ty škody jsou nezměrné, že jo. Navíc jsme se zadlužili, myslím teď ten záchranný balíček EU, nebo co to bylo. Ano. To jsem zapomněl zmínit, když jsem to rekapituloval, tak zapomněl jsem zmínit, že teď jsme tak zadlužení, že krom toho všeho nás ještě čeká inflace, jo. Ona už tady je, že jo, ceny mírně, ale se trvale rostou. Ale ono poroste teď po novém roce, uvidíme. No a krom toho nás čekají různé ekologické úlety, teda pseudoekologické, typu západní Evropa, že jo, najíždí na elektroautomobilismus, rychleji a účinněji, že chtějí zavídat elektrárny a podobně. To znamená v zásadě deindustrializace. Pak tady byla taková záležitost, když jsme vlastně byli na jaře jako stát chycení na hruškách s tím, že jsme si uvědomili, že máme strategické zásoby potravin na 2 dny, nebo nakolik to tady bylo? Ano, ano, ano. Necelé 2 dny. A totéž léku, zdravotního materiálu, že jo.
nevím o tom, a možná se mýlím, možná zasloužíte někdo omluvu, ale nevím o tom, že by se tady učinilo něco k nápravě téhleté záležitosti. Byli jsme na to celý rok. Ale vzhledem k tomu, tady se hodně citovaly dvě slova, že jo, během roku. Trasování a testování, pamatujete. Vzhledem k tomu, že v trasování a testování neudělal tady ten stát jako vůbec nic za ten půl rok, který na to měl, tak bych se velice divil, kdyby byly jaksi sklady plné oleje a sádla, jo? Protože to by teď měly být a na Celpirinu a týho čerta. Naopak, zemědělské politiky Evropské unie přijaté mezi tím zase směřují k podpoře těch velkých, jo? A tomu CAP a podobně. To znamená, že k lepšímu, jako jak jsem říkal úplně na začátku, dostali jsme příležitost nebo výzvu, nebo jak se tomu říká, a nepoučili jsme se z toho vůbec nijak. A já mám obavy, pane redaktore, že jsou tady tací, co se poučili. Bruselské velení, velké korporace, banky, realitní společnosti. A mám obavy prostě, že když vidíte, jo, když jste prostě nějaký takový ten obchodní dravec nebo politický dravec a vidíte tu bezradnost a ten bordel s prominutím, tak jistě jsou i tací, statisticky musí být tací, kteří prostě začnou přemýšlet, jak na tom vydělat. A vydělali, jak si na tom, jak si škrábnout, že jo, ten více, ten méně. A to se teprve uvidí, to tady teprve zjistíme, kdo zbohatl zázračně, jo, komu se začalo zázračně dařit dobře a podobně. Já už jsem teďka četl, byly tam i jména, nebyly to Češi teda, byli to zahraniční ti miliardáři, tak například ten Bazoš, tak ten na tom koronaviru od začátku, to je krize, to znamená od toho března zhruba, tak vydělal více peněz, než činí státní rozpočet Velké Británie na rok. Jenom na tom koronaviru. Já nechci závidět nějakému panu Bazošovi, vlastně mu to přeju. Uvědomme si, že těm lidem to bylo umožněno. Ano, přesně, jo, prostě tak. Tou líknavostí nebo bezradností, řekněme, vlád a politického systému jako takového jim to bylo umožněno. Já bych ještě se tady k tomu já jsem několikrát říkal společenský politický systém. A tady došlo k zajímavé věci, která není možná tolik vidět. Ale všimněte si téměř neexistující odezvy, řekněme, akademické vědecké obce, ke které zase patřím, jo? Takže teď zase slovo do vlastních řád. My jsme tady viděli různé šmuclery a takové podvodníky, kteří si vyloženě honili ego na tom, že rozsevají chaos, možná v něčím zájmu, možná je to prostě jenom bavilo. A viděli jsme tady, ten, kdo se dobře díval, pár, řekněme, smutných hrdinů, kteří se snažili varovat, vyzývali jako k rozumnosti, opatrnosti, dostávali za to náležitě počuní, že jo, můžu zmínit profesora Flegra, který velice správně a velice přesně předvídal některé věci a byl téměř uctíván, vzpomeňte si, pak se sekl v podstatě. Strašlivě. Prosím? Strašlivě se sekl. No strašlivě, ale jeho odhad byl, když by se nepřijala opatření. Jo? Ale prostě jednou se po několika měsících přesných předpovědí sekl a stal se naopak jaksi fackovacím panákem. Ale Flegr byl takový jako hodně do médií, byl vidět, jo? Ale tady mohl bych zmínit svého bývalého rivala, co se politiky týče, profesora Hořejšího a docenta Konvalinu, ale i další lidi, které známe z alternativy, já nevím, Ivana Hrbka, jo? Evu Svobodovou, jo? A bylo prostě pár takových jmén, museli jste na ně narazit, ale drtivá většina univerzit, akademických ústavů, fakultních nemocnic, to vůbec jsme o nich neslyšeli, jo? Profesních sdružení, buď dělali, že se nic neděje, což je taková ta nejjednodušší strategie, prostě nebudu se do toho plést, a ono to nějak dopadne, a nebo byli naprosto, naprosto paralyzováni. Totéž by se dalo říct horším, o takových těch nevládkách, jo, které nemáme rádi, ale to je teď jedno. Myslím teď ty Člověky v tísni a Lékaře bez hranic a podobně. Jo?
Slyšeli jsme o nich něco? Jo, nejdříve řekli, že ten problém nezajímá, a pak řekli, že to byli oni, kdo šili šátky, nebo něco takového se tady na jaře stalo. Teď na podzim o nich už neslyšíme vůbec nic, jo? No, co se týče, já vám skočím do řeči teďka. A teď je úplně jedno, že máme nebo nemáme rádi tu kterou nevládku, jo? Ale když se na to podíváme z odstupu, kdyby jsme prostě byli nějací Marťané a pozorovali to dění tady, tak bychom řekli, tak v té západní společnosti nebo v té české společnosti mají takovouhle prostě složitou, bohatou strukturu prostě univerzit, komor, profesních sdružení a ta je úplně v takovéhle chvíli k ničemu. Jo? Pozor, tyhle ty struktury by vlastně měly být partnerem nebo oponentem vlády. Jo? Protože oni mají vlastně ty odborníky, oni přece mají někde nějaké kanceláře, oni přece mají nějaké tiskové mluvčí, oni přece mají jakýsi přístup do médií, rozumíme si. A když vláda dělala takové nebo nějak nebo onaké chyby, tak by je přece neměl kritizovat nějaký šmucler. Jo? Ale prostě profesoři vědecké rady vysokých škol a podobně. A to si všimněte, to se tady vůbec nedělo. Byli takže tady jednotlivci, ano. Složitá struktura té, ocituju Václava Havla, občanské společnosti, se ukázala, že v době jaksi dobré, v dobách příjemných, je ta občanská společnost skvělá k tomu, aby sosala peníze, že jo, a utrácela, ale v dobách zlých je naprosto mít. Tak já bych jenom dodal pár takových informací k tomu, ještě co se tady říkal. Ono se ozvalo pár opravdových vědců, uznávaných i světově, jenomže ta média je užvala. Takže se z nich udělali v podstatě, vy jste to říkal o profesoru Flegerovi, on tady byl profesor Beran a byla tady doktorka Peková a všichni a byli tam i další. A co se týče toho nadměrného a rychlého uvolnění, vzpomeňte si, pane docente, kdo nejvíc řval. Přesně to řvala ta demo opozice, Piráti. No, to jsem, a Babiš se podělal a právě to otevřel, aby jim zavřel pusu. A zase tatéž opozice, demo opozice, nejvíc kritizuje to, že to vlastně udělal. Takže ta opozice z mýho hlediska a z mých očí se totálně v podstatě zprofanovala, protože ona vždycky bude kritizovat. Já jsem třeba uznal... Máte, pane redaktore, naprosto pravdu, já už jsem se to snažil naznačit a přiznám se, že v podstatě někdy od září přemýšlím, co se to tady v té společnosti stalo. A nejsem jediný, jo. Vy víte, že jsem byl vždycky velkým odpůrcem jakýchkoliv konspirací, nebo odpůrcem, že jsem prostě tomu nedával moc velkou váhu, ale v podstatě od srpna, září letošního roku začínám být přesvědčen, že někdo chtěl co nejvíce rozbít poměry v evropských zemích a notabene ve středoevropských zemích, ve V4. Jo? A jenom si připomeňte ty události. Červenec, srpen, lidi sice jezdili do toho Chorvatska a tak, ale pořád se chovali relativně ukázněně a hlavně teď myslím ukázněně v takové dezinfekce na stolech, jo, prostě lidi nedělali kraviny, jo. A hlavně, co je důležité, nebyly nějaký ty pouliční kravály kolem toho. Teď nemluvím jenom o Česku, prosím vás pěkně. A během srpna vypukly vlastně kravály proti karanténním opatřením nejenom v Česku, ale bylo to Srbsko, bylo to Řecko, bylo to Německo, že jo, ta obrovská demonstrace 21. srpna v Berlíně. Ale paradoxní bylo, že v tu dobu žádná extra nesnesitelná opatření v žádné z těch zemí už nebyly. Jo? Uvědomme si, jako tu byly různé, že jo, v Německu se museli zapisovat hosté hospod a byly roušky v místnostech a byl maximální počet lidí u stolu, jo. Tyhle ty věci prostě tak jako po Evropě různě byly, ve smyslu, aby se brzdil ten už v tu dobu už nízký přenos, aby se to prostě nějak uhlídalo do té hlídatelné podoby, ale a v této fázi, když už vlastně bylo skoro dobře, tak se všude po Evropě začalo řvát, jak jsme vlastně tejraní a jak vlastně dobře není. A prosím vás pěkně, my přece víme, já to vím moc dobře, kolik stojí zorganizování velké demonstrace na velkém náměstí. Nejenom korun, ale prostě organizace, lidí, spojení,
všechny tyhle ty věci. Jo? A jak je těžké uspořádat takovouhle demonstraci, když to vláda nechce. Jo? Nebo když to tajné služby nechtějí. Mně skoro přišlo, že tady to tajné služby chtěly, nebo aspoň část tajných služeb, nebo já nevím, kdo to chtěl. Ale když si uvědomíme, jak je u nás populární Andrej Babiš, a teď jako na pivo bych s ním nešel, na pivo jo, ale na dovolenou bych s ním nejel, ale dovedu si ale nemyslím si, že takový ten vše proti Babišovi za každou cenu, Babiš je zničit, antibabiš, zločinec Babiš, nemyslím si, že tohle je jaksi cesta. Ale dovedu si představit, že některé zájmové skupiny měly zájem na tom toho Babiše podělat, podrazit co nejvíc a že tady opravdu od toho srpna září začala taková ta strategie čím hůře, tím lépe. Ano. Prostě rozbíjíme to, zmaťme lidi, pouštějme fámy, pouštějme nesmysly, jo? Čím hůře, tím lépe, zkrátka a dobře. A nechci na nikoho ukazovat, myslím si, kdo za tím stojí, nebo nebude to jedna skupina, budou to různé zájmy, ale podotkl bych, že jet strategii čím hůře, tím lépe v situaci, kdy kvůli tomu umírají lidi, je prostě strašné. A já jenom připomenu výroky dvou lidí. Právě v době, kdy začaly ty nepokoje, a ono to začalo od Anglie přes Francii, po celé Evropě v podstatě. A tak první, kdo se přihlásil, tak byl pan Petr Fiala, který prohlásil, že on se ujme toho úkolu a postaví se po příštích volbách do čela republiky jako premiér. A po něm vyskočil další, jak čertík z krabičky, Ivan Bartoš z Pirátů a řekl, že oni udělají koalici ze STAN, budou mít 25%, porazí ANO a Babiše a premiérem bude právě on. Tady odtud vítr fouká a my víme, kdo řídí Piráty. Piráty řídějí Serošovci, protože dostávají peníze i z nadace Open Society Fund. Dostávají instrukce, proto to dělají na velice profesionální všechno bázi, protože dostávají velmi dobré instrukce, jak to mají dělat, propracované a vyzkoušené léty. A ten Bartoš opravdu by měl být, a teďka to je konspirační teorie, ale on má být, podle Sprý to prohlásil Sereš někde, já jsem u něj nebyl, tak to nevím, ale že on je předurčen k tomu, aby se stal premiérem. A já jsem říkal, jestliže bych si měl, pane docente, vybrat jako premiéra Ivana Bartoše od Pirátů a Andreje Babiše z ANO, tak já bych si třema deseti bral toho Andreje Babiše, než abych si vzal toho Piráta. Protože to by byl konec téhle republiky. No, ona je otázka, jestli bychom neměli rychle pracovat. Nechci teď nikomu nic slibovat, jo, ale jak jste šlamastiky ven, protože to je opravdu volba mezi Skylou a Charybdou. Přesně jo? Tak. Babiš je, řekněme, slabý lakomec, ale aspoň tak jako čítelný lakomec, jo. On už prostě těch lumpáren provedl tolik, že už víceméně celý jeho repertoár známe. Jo? Co se týká Bartoše, tak zase můžu si o něm myslet ledacos a myslím si o něm ledacos, ale nejsmutnější, nebo ne nejsmutnější, to je spíš jako nejbizarnější mi na tom připadá, že my vlastně neznáme jeho. Všimněte si, on nikde neříká své názory na důležité věci, nějaké postoje, co by jak řešil. Vlastně ani s tím covidem nám neřekl, neráčil nám říct, co by dělal lépe a jinak. Že jo? Jenom nám říká, že by to dělal lépe a jinak. Je fascinující, že dnešní volič je tak líný, že mu to stačí. Jo? Prostě ten se ještě nenamočil, ten tam ještě nebyl, ten to bude třeba dělat jinak, navíc vypadá nestandardně, že jo? Ale to je tak laciné tady tímhletím prostě vyhrávat. Ale je třeba si uvědomit, že zatímco jaksi patriotická opozice tady frajeří bez roušek na náměstích a zatímco
vládní strany jsou prostě utopeny v různých sporech a nešikovnostech, do které si částečně mohou jistě sami, tak Piráti a spol budují struktury, jsou potichoučku, ano. Raději se nevylízají, raději se moc nevyjadřují, na kamery se usmívají a opravdu pro mnohé občany budou asi tou volbou, řekněme, z hlouposti a z lenosti, ale poté, co tady prostě předvedli jak Babiš, tak tradiční strany, tak prostě tímto lidi budou házet, jo. A co se bude dít dál, tak to opravdu těžko říct. Já myslím, že máme do voleb kolik, půl roku nebo 10 měsíců, kdy jsou v červnu asi, nebo v říjnu? V říjnu by to mělo být. V říjnu, tak máme 10 měsíců na to tomu společnými silami zabránit, ale jak to uděláme, to teď předvánoční čas opravdu nevím. Nebo neřeknu. Já taky nevím, musí se něco dělat, ale já jenom vzpomenu to, co prohlásil jeden z vůdců ze začátku, když ještě byli zajímaví žlutý chvest. My jsme chtěli tradiční stát. Proto jsme nevolili Marine Le Pen, která chtěla zrušit euro a vrátit se k franku, čímž by jsme všichni my ze střední vrstvy přišli o úspory v eurech. A raději jsme zvolili takového hezonkého klučíka Macrona. Dnes, říkal ten, on to byl řidič nějaké 31, 32 let, si rve Francie vlasy, ale už jí to není nic platný. A přesně takhle, pane docente, dopadne Česká republika, pokud v těch volbách opravdu ten Bartoš s tím Rakušanem a s těma ostatníma, v podstatě vlastizrádcema, tak jestliže získá těch 25% a stal by se premiérem, tak títíž voliči, kteří ho do té funkce dostali, už za rok by se rvali vlasy a nadávali si za to, že jim to hodili. Protože si neuvědomili to, co tady tvrdí ty Piráti furt, že se máme moc dobře a že se musíme podělit s migrantama. A právě ten COVID se jim moc hodil, protože úplně potlačil všechny svinstva okolo migrace. Uvědomte si, že se má schvalovat Istanbulská úmluva, tlačí na to Merklová, tlačí na to Lejnová a u nás ticho po pěšině. U nás no ono toho je více, že jo? No je toho více, samozřejmě. Jo. No možná bychom mohli začít rozebírat ty Piráty, chvílička tady ještě je, kdo je ten, že jo, odkud jedou peníze a tak to je jedna věc, ale stejně musí mít nějaké voličské jádro, nějakého toho hegemona, nebo jak se, jo? Ano, vlastně, ano. Jako tu třídní základnu, jak by řekli za starého režimu. A tam já to vidím tak, že to jsou, protože ty lidi potkávám samozřejmě, že to jsou mladí, nenutně, ale prostě mladí profesionálové 30 až 40 let, řekněme, kteří, to je podstatné, v téhleté společnosti, jak mají vysoké školy, mají nějaké postavení, řekněme, nebo začínají si ho budovat, ale tak trošku pro ně není místo. Čistě proto, že ještě že jim 40 a prostě tím vrcholovým manažerem je 60-letý chlapík, jo? Že prostě jsou takový ti čekatelé na ty funkce, na ty posty a na ty domy a já nevím, co všechno člověk chce. Jo? A skutečně všimněte si, že tam, kde vládnou, teď myslím třeba hlavní město Praha, tak tam hned rozjíždějí jako takové ty opatření politiky, prostě, které mění takové to předivo toho města, jo? Mění se městská doprava, někde se dělají uzávěry, neuzávěry, parkování, neparkování. V zásadě proto, aby, to jsou jakoby drobnosti, jo? Ale v zásadě tím rozbíjejí navyklé, jo? A s tím, že prostě ta jejich věková a příjmová a já nevím jaká skupina si v tom rozbitém můžou najít ty svoje prostě místečka a postup dopředu, jo? Takže to je samozřejmě veliké, veliké nebezpečí a bude se to dít, pokud budou sílit, tak se to samozřejmě bude dít pod záminkou páchání dobra. Že? A ono se to bude. Jo? To je třeba si tady uvědomit a zdůrazněme to, nikdy to není zdůrazněno dost. Ti komunisti ve 49. jako po únoru,
taky udělali spoustu dobrých věcí pro spoustu lidí. Jo, pozor, školky, očkování, zdravotní střediska, taková ta pozvednutí venkova. Jo? Teď nemluvím o... Dejme do závorky kolektivizaci a vzpomeňme si, že mnoho lidí najednou mělo prostě možnost mít teplou vodu a elektřinu a nevím co všechno. To samé nacisté, když přišli k moci. Jo? Oni nedělali, nestavili jenom koncentráky, oni skutečně stavili ty kulturní domy a ty hygienické bydlení pro ty dělníky, kteří předtím bydleli v těch slamech nějakých. Jo? A takže oni ti piráti taky dostanou lístek k moci. Tak budou dělat spoustu takových jako zdánlivě fajn věcí, které jim lidi budou baštit. A tím pádem nebude vidět na ty věci ostatní, které budou dělat také. No. Takže na tohle je třeba si dávat pozor. A vy jste zmínil Prahu, pane docente. Velice zmínil, dobrý zmínil. Příklad. Podívejme se, já jsem nedávno četl takový souhrn všech piráců, kteří jsou teďka u moci díky Hřibovi, Satanovi, který se dostali k Lizu, abych tak řekl. Přihrávají si firmy, například jeden pirát, právník, má právní firmu, jsou tam dva právníci, založil si firmu, okamžitě, jakmile byl zvolen pirát Hřib do primátorského křesla. A podívejme se už od tří pražských obvodů, kde vládnou piráti, v jednom na tom Opatově už ho vyhodili, a takže dostal zakázky na v podstatě nesmyslné projekty za 1,5 milionu korun. No ale uvědomme si, že oni dělají víceméně to tež, co dělali ty vládní garnitury před nimi. No přesně tak, ale přehrávají to jakoby jinam, jiné vrstvě společnosti, jo? Místo otcům, synům. Jo? Opravdu to je taková ta generační, ano. Ne vzpoura, ale spíš generační výměna u koryt. Jo? A to samo o sobě bohužel asi stačí k tomu, že za nima část mladých lidí jde. Protože co si budeme povídat? Jo? Tady v té společnosti mladí lidé, nebo takový ti třicátníci, neměli nic moc vyhlídky. Jo? Vemme si kolik hypotéky na bydlení, jo? No jistě. Všechny tyhle věci. Ti piráti jim to jako nespraví, to na to nemají, ale můžou působit, že to bude aspoň trochu lepší, že už to nebudou prostě ti, co tam jsou teď na těch flecích a nebude to prostě Frantová právní firma, ale bude to moje právní firma, že jo? A já bych řekl, tohle, že... Tohle to se děje, no. Já bych, pane docente, řekl, že velice dobře to nazval Petr Hampl, protože já teďka čtu tu jeho knížku Cesta z nevolnictví a četl jsem i Prolomení hradeb a mám s ním dost pořadů, tak on to říká, že právě ty piráti volí lidi, kteří se vehementně derou do té nové aristokracie a chtějí se dostat co nejvýše, takže jsou bezskrupulózní, jsou v podstatě bez jakéhokoliv svědomí a mají před očima jedinou vidinu a to je ten postup místa a prachy. Ano a smutné na tom samozřejmě je, že 25% nebo kolik se jim teďkom dává, prostě každý čtvrtý volič opravdu nebude členem nové aristokracie. Přesně tak. Petr Hampl to říká to jeden z tisíce. A vy jste ještě zmínil vy jste zmínil migranty, ale já vidím, že za chvíli máme přestávku, tak abych jenom naťukl, že současně se tady v tom našem světě děly neuvěřitelné věci, abych tak řekl, na islámské fronty, které byly trošičku upozaděny, ale nebo těma událostma, ale naprosto se změnila situace, abych tak řekl, ve východním Středomoří, že jo? Kde jsme měli v dubnu turecký útok na Řecko, odražený. Nepořádky a krávály všeho druhu v Sýrii, to už ani snad není nikdo schopen zrekapitulovat. A pak arménskou situaci, kde Turecko za pomocí těch žoldáků, co vlastně těch takzvaných migrantů z těch ISIL, jo, a tady těch bojůvek, džihadistů, v podstatě napadlo, teda ne Turecko, ale měli na to svůj klientský Azerbajdžán a strašlivým způsobem napadli Arménii, že jo, nebo na Horní Karabách, ale to je jedno, a naprosto změnili poměr sil v podstatě v Zakavkazsku. Ano, Turecko tam vyhrálo. Další věc, teda, kterou vidíme, je
prostě velice ostrý, rychlý, drzý nástup Turecka, který naštěstí teda, ale je to takové hanebné, že říkáme ještě štěstí, že existují jiní Arabové, kterým se to nelíbí, jo? Že to je vidět ten úpadek toho západu, jo? Že my už dneska nejsme schopni s tím Tureckem dělat nic a tak trošku doufáme, že jim hodí klacky pod nohy tu Egypt, tu Saudská Arábie, jo? Prostě aspoň budou brzdit ten turecký nástup. A nejnovější zpráva, je to týden nebo tak nějak, Merkelová poslala Turecku dalších 6 miliard eur, jakože bude zastavovat migraci. Ano. Což je samozřejmě naprosto bizarní, protože to Turecko tu migraci iniciuje, že jo? To ono organizuje, ono nic nezastavuje. Přesně a tak, a tohle to je výpalné. No to ani není výpalné, protože kdyby to bylo výpalné, tak by to Turecko přestalo organizovat. Ne, výpalné pro klid Německu. No já bych řekl, kdyby to Turecko opravdu za těch 6 miliard přibrzdilo tu migraci, tak je to sice hanebné výpalné, ale je to výpalné. Ale to Turecko nic takového samozřejmě neudělá a použije ty prostředky jaksi ke zlepšení své bídné ekonomické situace, když to řeknu jednoduše, k nákupu zbraní, které budou proti těm Evropanům použity. Že jo? A ten Erdogan se tím vůbec netají, jo? Říká to naprosto veřejně. A takže výpalné proklid v Německu. Jestli ona to spíš není takový ten dávný německý imperiální omyl, že jo, už od doby Viléma, když se Německo myslelo, že může se opřít nějak o ty Osmany nebo prostě o tamty země a díky nim být silnější, že? To je taková fascinace skoro, se táhne německými dějinami, tím tady tou částí světa. Mm-hmm. A ono to samozřejmě nic dobrého z toho nikdy nevzešlo. Vždycky to skončilo německou porážkou, ale prostě někteří lidé si jsou nepoučitelné, některé země jsou nepoučitelné a budou tu chybu opakovat stále dokola. Tak pane docente, my máme tu 20. hodinu. Vidím, takže sleduju. Si dáme tu přestávku. Vy jste tam upíjeli tu černou kávu, tak Jdu si nalít druhou. No, já už teda večer nemůžu kafe. Já si dám něco k jinýho kvíti. A vy, vážení přátelé, můžete posílat SMSky s dotazy na pana docenta Konvičku na telefonní číslo 731 720 756 a od 8:45 můžete i přímo do studia volat otázky panu Konvičkovi. Takže ve 8:45, pane docente, nezůstaňte připojený a ve 8:45 se budu těšit opět naslyšenou, ano? Zůstávám připojen. Děkuji. Zatím. Tak máme po přestávce, já volám pana docenta Konvičku, slyšíme se? Slyšíme se, jsem tady. Tak ještě jednou dobrý večer. Vy jste něco nakousl a chtěl jste něco doříct, tak prosím, než dáme prostor posluchačům, tak to dopovězte. Máte na mysli tu tureckou situaci? Tu tureckou situaci, jestli ještě k tomu něco chcete dodat? Proto... No tak jenom, že si tam prostě Západ vykrmuje svého budoucího, nechci říct vraha, ale zavilého nepřítele, že ano. A děje se to zjevně proto, že zase si tady někdo myslí, že vyzbrojením islámských protivníků Ruska oslabíme Rusko. Že jo? To je, já jsem tady nakusoval toho Viléma, který myšlel na první, to byla narážka na první válku, na jaksi Rakousko, Německo, Osmanské spojenectví. Známá záležitost historie, že jo? Ale ta politika je tady velice podobná a jak jsem nakousl to, že jakoby dělá ten Západ pořád stejné chyby, tak tady to není jenom chyba toho Vilémovského Německa, ale to byla přece stará studenoválečnická strategie Spojených států vyzbrojovat proti ruským komunistům kde koho, což řekněme dávalo smysl v Koreji a Vietnamu, ale už to tolik nedávalo smysl v Afghánistánu, kde jsme si vyzbrojili jaksi ty největší islámské fanatiky. A momentálně, protože stane-li se prezidentem Biden, což se asi stane, tak můžeme čekat pokračování téhle politiky opravdu ve velkém měřítku. A už teď vidíme turecké provokace, spíše takové ty politicko-diplomatické na Kavkaze a ve Střední Asii. A to bude neuralgický bod dalších let a obávám se, že skutečně ta Amerika se bude snažit vyvážet nějaké protiruské sentimenty podporou právě různých islamistických skupin v téhleté oblasti,
což nebude dělat nic dobrého. To bylo vše, co jsem chtěl k tomu říct. Tak a my jdeme teďka na vás, vážení přátelé, a já vezmu první otázku, jen co to tady nalistuju. Tak, pane Konvičko, jak se stavíte k vakcinaci proti covidu? Asi jste vítač rychlokvašné vakcíny, nebo ne? Proč se má nechat očkovat zbytek národa kvůli 89 tisícům nemocných? Ptá se Ivana. Aha, to je zajímavá otázka. Já bych byl samozřejmě radši, kdyby jsme měli vakcínu lépe vyzkoušenou, ověřenou a tak dále. Jo? To se pochopitelně stane, tak já bych nejdříve Ivanu uklidnil. To, co nás teď čeká, je, že bude vakcíny málo. A bude jenom pro některé a bude se oni prostě, budou kolem toho různý kšefty a podrazy a zlá krev. Je jasné, že bude snaha naočkovat, nebo doufám, že bude snaha naočkovat zdravotníky, policisty a tyhle ty lidi, kteří jaksi jsou více vystaveni rizikům různým, a že než těch vakcín bude dost, tak uvidíme, jestli ty zlé zvěsti, které se o nich tady říkají, mají nějaké prostě zrnko pravdy, nebo nemají. Ale obecně vzato, naprosto obecně, je v podstatě očkování jedním z největších vynálezů moderní vědy. Jo? Teď nebyt očkování, tak ještě dneska umíráme na tetanus a na záškrt a na choleru, a teda choleru u nás třeba ne, ale spalničky a co já vím na co všechno, pravé neštovice, že jo? Vždyť to byly metly lidstva. A všichni takových různých vakcín v sobě máme z dětství spoustu a nikomu se nám celkem nic nestalo. Takže to antivax hnutí je taková jako další zvláštní vlna takového toho odmítání modernity, odmítání vědy, odmítání iracionality, kterou já tak úplně nechápu, ale chápu, že lidi mají obavy, ale tady bych opravdu uklidnil tím, že to prostě uvidíme, jo? Žádný, tak to řeknu ještě. Není to moje myšlenka, ale autor bude vědět. Pokud chce stát přednostně vakcinovat zdravotníky, lékaře, policisty, vojáky a podobně, tak žádný stát by pro Boha nenechal sám sobě vybít tyhle ty lidi, na kterých jeho existence stojí, že jo? Takže pak, když to stát bude dělat takto, tak se fakt nemusíme ničeho bát. Jiná věc samozřejmě je, a to bychom si mohli povídat dlouho, že musíme všichni objednávat nebo používat tu vakcínu západní, ten Pfizer, či jak se jmenuje, zatímco třeba Izrael nebo Maďarsko se už rozhodli pro vakcínu ruskou a už se vakcínuje. Že? Jiná věc je, že, a teď já nechci jít do těch detailů, protože jsem je opravdu, přiznám se, nestudoval, jo? Jako která je lepší, jaké má která vlastnosti a podobně, ale až to budu potřebovat, tak vím, koho se mám zeptat. Já bych jenom dodal, že nejenom ty státy, které jste jmenoval, ale dokonce Saúdská Arábie objednala už 2 miliony vakcín Sputnik 5. No vidíte to, to jsem, fakt jako teď se těch událostí děje tolik, ale to je nádhera, že jo. Izrael, Saúdská Arábie a já tady nechci teď dělat nějakého advokáta nebo propagátora ruské politiky, jo, fakt nechci. Ale jistě jste si všimli, že ti zlí Rusáci, to byla ironie, jo, dělají dokonce to, že těm jednotlivým zájemcům poskytují v podstatě tu technologii. Je ano, to tak, že jo? Ano. To znamená zlej, tupej Ivan, jo. Já se fakt musím smát té naší propagandě proti ruské, jo. Protože to, tady se to krásně ukazuje. Ivan prostě ví, že když poskytne jaksi výrobní proces a nějaký ty experty, prostě kdyby to byl průmysl, tak by se řeklo linka, ale tohle není průmysl, takže vlastně hledám slovo, jo, prostě, ale když poskytne ty výrobní kapacity, tak jednak si pomůže politicky skvěle, protože to prostě dobře vypadá, že na tom nechce vydělat a tak dál, ale zároveň si pomůže epidemiologicky, protože každý chce návrat k cestování a ke konferencím a olympiádám a já nevím čemu všemu. Jo? A toho se podaří dosáhnout, až když bude svět vakcinován. Že jo? Když se nám to nepodařilo karanténami, tak je to ta druhá možnost. A tady je prostě nádhera sledovat, jak to ten Ivan dělá politicky a z hlediska jaksi
PR, tak tohoto dojmu, z hlediska uměleckého dojmu to dělá naprosto skvěle, zatímco ten Západ se tak ušmudlaně tahá a musí to být ty západní vakcíny a musí nám to povolit ta Evropská unie, jo. Prostě podstatná není ta vakcinace v tuto chvíli, podstatný je ten umělecký dojem a tam je zase vidět ten náš naprostý civilizační propad. Tak máme tady telefonát, tak dobrý večer, teď už můžeme hovořit. Dobrý večer, tady je Josef z Recpenovy a já vím, pane Kapale, že nemáte rád přezdívky, ale kvůli Martinovi musím říct, čok tam z Divišovy jeskyně. Vím, Ježíš, ahoj. Ahoj. Hele, nemám dotaz, ale chci poděkovat panu Kapalovi a celému Svobodnému rádiu, popřát jim hezký svátky a všechno nejlepší do nového roku. Tobě, Martine, taky, ať se zase, já doufám, že se dostanu příští rok na delší pobyt zase na základně, že se uvidíme. A ať všechny ty restrikce a všechny ty problémy přežijeme ve zdraví. Děkuju moc. Děkuju moc. Já to asi musím panu Kapalovi a posluchačům vysvětlit. Řečený desperát Čochtan je speleolog, čili jeskyňář. Ano. A my jsme se potkali na úžasném místě, kterému se říká, které skoro nikdo nezná, kterému se říká Týnčanský kras. A je to taková vápencové bradlo, v podstatě umístěné mezi Prahou a Českým Krumlovem, je to ve středním Povltaví. Ale z hlediska jak jeskyňáře, tak přírodovědce, ono to je tak, že máme vápence kolem Prahy, že jo, Karlštejnsko a tak, a pak dlouho, dlouho nic, a pak až jihočeské vápence kolem Českého Krumlova třeba. A tady ten Týnčanský kras byl takový jako zapomenutý, to znalo pár jeskyňářů, jako tady pan Čochtan, a pár místních nebo lokálně působících, řekněme, ochranářů. A když se před nějakýma 15-10 lety tak nějak vstoupila ta oblast v širší povědomí, myslím nás, přírodovědců, tady v republice, tak to byl jedno z největších překvapení tisíciletí, nebo aspoň desetiletí. Jo? Protože tam prostě přežívá spousta kytek a zvířat, o kterých jsme si prostě mysleli, že už nepřežívají v Česku, nebo že mají dvě lokality, tak teď mají tři. Prostě Týnčanský kras. A zmíněný Čochtan, patriot a desperát, je, jak tuším, jeden z mužů, který prostě tu oblast tak nějak objevil a zpřístupnil a chrání a tak. Takže to mě opravdu teď mě to fakt dojalo. Pardon za tuhle soukromě přírodovědeckou odbočku. Takže ještě jednou děkujem za uznání a hlavně prosím vás, dávejte na sebe pozor, protože já bych do těch jeskyní osobně nevlez. Já se tam cítím jako doma. To je jasné. Já jsem dělal rádiový týpci, no. Tak rozumím. Taky tam nelezu, tak ale jo. Prostě rozumím tomu. Jasný. Mějte se hezky, děkuju. Takže chlapi, mějte se hezky a doufám, že se uvidíme a my, pane Kapale, někdy na setkání. Doufám, že nám to COVID dovolí. Já se na to těším. Tak. Takže naschledanou. Naschledanou a díky. Tak, tady se nám snažil dovolat někdo, když bylo obsazeno, takže já přečtu teď čase SMS-ku. Musím vám to sdělit. Moc děkuji vám, pane Kapale, mimo jiné za krásné vánoční přání a pak i paní Soně a paní Votavovi, díky za vše, co pro nás děláte, vaše věrná posluchačka Jitka z východních Čech. Paní Jitko, já vám děkuji za nás, za všechny, protože bez vás, bez našich věrných posluchačů, bychom mohli být takovým hlasem volajícím na poušti a já mám radost z toho, že těch posluchačů je stále víc a víc, což nakonec dnes 23. května ta účast potvrzuje. Tak teď je mu další telefon a doufám, že už to bude na Martina. Tak slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás, tady Šárka z Polabí. Dobrý večer. Vás, pana Konvičku. Dobrý. Vedlivě váš rozhovor, pane docente, dobrý večer. A chtěla jsem se zeptat hodně toho očkování. Máte pravdu, že očkování je určitě strašně důležité, mě 54 a jako děti jsme byli očkováni proti všemu. A moc jsme se ani nepíděli po nějakém původu, protože jsme tady si myslím měli ten státní ústav pro kontrolu léčiv a ani jsme nepochybovali o tom, že ty vakcíny můžou být špatné. Ale v současné době
mám trošku takové pochybnosti právě o tom očkování, že by nám někdo měl přikazovat Evropská unie, jaké vakcíny sem půjdou, a vlastně ten SÚKL by do toho ani neměl co mluvit. Je mi to podezřelý, je mi to divný. A myslím si, že by bylo v pořádku, aby ty testy teda proběhly na několika frontách, aby se opravdu ukázala ta bezpečnost té vakcíny. A navíc ta doba, za kterou vlastně byly ty klinické zkoušky udělané, mě přijde strašně krátká. Takže se ani nedivím těm lidem, že z toho mají obavy a nevěří tomu. Dnešní doba je plná fejků a plná takových, jakoby, jak to říct, zpráv, o kterých už pořádně nevíte, jestli to je pravda nebo to není pravda. Lidé pochybují o všem. Teď ta rozhodnutí, co dělala vláda dneska, zase omezí školy. Je to všechno jak na houpačce, takže lidi jsou z toho takový úplně rozpačitý, neví čemu věřit. A ještě jsem se chtěla zeptat na váš názor, jak se objevila informace o té mutaci toho covidu. Tak jsem na mainstreamu zaznamenala informaci, že u nás už tahle ta mutace byla někdy od podzimu. Teď se ukázaly nějaké problémy v té Velké Británii, tak spíš mi to jako vychází, jestli náhodou tam Britové začali se myslím očkovat mezi prvními, tak si myslím, jestli to náhodou není, protože třeba tam vznikly nějaké problémy a teď se to svádí právě na nějakou další mutaci. Děkuji vám za odpověď. Budu vás poslouchat. Díky, mějte se hezky, naschle. Děkuji vám, naschlenou. Tak, pane docente. Já odpovím s dovolením. V rychlosti, jak jste říkala, no, nebo jak už jsem říkal, počkejme, nebo těch vakcín bude ze začátku málo, tak se počkejme, co to udělá s těmi policisty a zdravotníky, a pak si budeme moct být v podstatě jistí, ale jiná věc je, že to zasahování té EU zbytečné, která tady vstupuje jako ten mezičlánek, která přece nám moudře přidělí tu vakcínu, jo, to je přesně to, co jsme si sami zvorali na tom jaře. Tím, že jsme, nebo ne na jaře ne naopak, ale na přechodu od léta do podzimu. Tím, že jsme se ukázali jako v podstatě neschopní, rozhádaní, podivinští, neschopní udělat včasná opatření, myslím, když to nabíhalo, tak ta Evropská unie samozřejmě teď bude lízat smetanu. Jo? Budou teď oni ti hodní. Jo? My jsme vám donesli to očkování. To přitom není pravda samozřejmě. Jo? Mohl si to koupit český stát, od koho chtěl, anebo i od toho Pilsru, že jo? Ale ta Evropská unie určitě tady nechce, nebo ti úředníci evropští, doufám, že nechtějí nějak ubližovat lidem, ale chtějí prostě shrábnout tu ty zásluhy. Jo? Je to hnusné, řekněme, ale staly se horší věci v tomto roce, takže toho bych se fakt nebál. Jo? Tak já k tomu mám taky, k tomuto. Prosím vás, to, že je ten virus jiný než na jaře, tak to je jasný a mám to potvrzený od dvou opravdu významných a řekl bych světoznámých virologů. Nehledě na to, že v lékařském časopisu, který je uzavřen, je to profesní web, teda web, jmenuje se to American Medical Journal, tak tam to ty američtí lékaři a virologové psali taky, že ten virus, který tady byl na jaře, tak zmutoval do takové formy, že je v podstatě neškodný a toto, co je tady teď u nás i v Londýně, ale i ve Spojených státech, tak je jiný virus. Naprosto no, jiný kmen. Ne mutace, kmen. Já jsem to takhle slyšel. A ještě řeknu jednu věc. Proto taky dochází k té opakované onemocnění. Protože já jsem prodělal tenhle podzimní virus a dost těžce a podle paní doktorky Koutné, významná vědkyně, tak ten, kdo to prodělá, tak má minimálně na 6 až 8 měsíců imunitu, ale není vyloučeno, že to bude imunita dlouhodobá. Ale pokud by přišel jiný kmen, naprosto jiný kmen, tak ta imunita bude na nic. A to se právě stalo například generálnímu řediteli České pošty, který byl s tím jarním covidem ve špitále, ale s tím podzimním taky. A podle vědců by neměl. Jo, no prostě o tom víme pořád málo. Málo, ano, přesně nejsme tak. Teď fakt nejsme v situaci, jo, nemůžu nic říkat, protože nevím, nedělal jsem si rešerši. Věděl bych, koho se zeptat, jo, ale to jsou lidi, kteří jsou jaksi z titulu své profese musí vědět, to já nemusím, no. Ale že
Že viry mutují a mění se evolučně, to je prostě tak to je, jo, to dělají, to prostě dělá virus chřipky a podobně, ale ještě je třeba si uvědomit jednu věc a na tom se asi shodneme, ona je tady jiná situace než na jaře v tom, že je méně sluníčka, že jo, letos obzvláště a méně čerstvé stravy, že jo, ať se snažíme, jak chceme a v neposlední řadě lidé se drží více vevnitř, jo. V místnostech, víte, že ten virus se začne chovat jinak v různých teplotách a vlhkostech, takže teď je vlastně, pro, i kdyby nezmutoval, tak je pro jeho šíření lepší situace. Proto si musíme dávat prostě pozor. Musíme si dávat pozor a můžu říct z vlastní zkušenosti, a tím nechci strašit, prosím pěkně, ale z vlastní zkušenosti musím říct, že to není vůbec žádná chřípečka. Přesně tak. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady František. Já bych reagoval na ten COVID. Tento týden mi volala dcera z Anglie a říkala, že mezi lidmi se tam rozšiřuje názor, že nejde o nový druh toho víru, ale že ty vakcíny jsou naprosto neúčinné a navíc vedlejšími účinky. Takže ten člověk se v tom ani nemůže orientovat nebo slyší různé názory. Jak vy už jste tomu svůj názor, pane kapele, před chvílí řekl, jestli pan Konvička, jak by to zhodnotil? Pane Františku, já jsem neřekl svůj názor, já jsem řekl fakta, která jsem dostal soukromně od dvou našich významných a řekl bych světově významných virologů, kteří říkali, prosím vás, jenom mě nemenujte, abych neměl peklo. Podívejte se na paní doktorku Pekovou a na pana profesora Berana, který mají trochu jiný názor, a je zařazený je ministerstvo zdravotnictví, je zařadilo jako dezinformátory. A to jenom proto, že paní doktorka Peková řekla na jaře, že do podzima ten virus bude zmutovaný tak, že nebude nebezpečný. A měla pravdu, protože dneska je tady jiný kmen virus, úplně něco jiného. No a ty vakcíny, co si myslíte o těch vakcínách? Prosím vás, v časopise American Medical Journal psali, a ty američtí lékaři, ale tam dopisují i čeští třeba nebo angličtí, takže ta vakcína je tak širokopásmová, že zabírá i na ten nový kmen toho viru, ale nezabírá tak, jako na ten původní, to znamená mezi 40 až 50% s tím, že ty farmaceutické firmy už ohlásily, že během 6 neděl budou velmi intenzivně pracovat, aby ty vakcíny přepracovaly na ten nový kmen toho viru, který teď řádí v České republice a on řádí všude, jenomže se to teprve teďka přestalo tajit a přiznalo se to díky Anglii. Jinak tady mezi lidma je rozšířený názor, že se nebudou vakcinovat u nás v České republice. Tak. Já taky ne, protože já ty vakcíně zatím nevěřím. Pokud by potom bylo to pořádně odzkoušené, tak bych se tomu nebránil. Já jsem jako kluk byl očkovaný a neměl jsem s tím žádný problémy. Tak jo, ale nebudeme zdržovat. Ano, tak přeji krásné a pohodové Vánoce do nového roku. Hodně zdraví a štěstí a nashledanou. Nashledanou. Tak, pane docente, jestli se k tomu chcete vyjádřit? No, přemýšlím, teď nebudem se bavit o tom, který kmen a tak, protože o tom fakt vím málo, nebo respektive nic, ale v čím nebo v koho zájmu je, aby se lidi nechtěli vakcinovat? Jo? To přece taky jde najednou ze všech stran a je to taková, je to až příliš slyšet a vidět. Jistě, je na místě být opatrný, je na místě třeba počkat, je na místě kouknout, co to dělá, máme výhody, že jsou nějaké země napřed, že jo, a podobně. Ale takové to a priori odmítání, taková ta nedůvěra. Vidím dva zdroje. Jeden ten zdroj je samozřejmě ten, že tolik nám ten establishment, ten mainstream lhal ve všech možných věcech, jo, že už potom lidi prostě nevěří vůbec. Ano, je to tak. Ano, to je velmi, velmi nebezpečná záležitost. Již jsme tady byli svědky. Jo? Vzpomeňme si před 5 lety,
jak tam chodili ti neškodní inženýři, že jo, ty oběti té války, byli jste Sýrie a tyhle ty prostě věci jsme tady museli poslouchat. Poslouchali, jak je prostě Evropská unie skvělá, jak řepka zastaví globální oteplování a prostě moc, moc, moc naprostých hloupostí, kterými se, řekněme, ten mediální nebo ten mainstream natolik odkecal v očích lidí, že teď už vlastně lidi vůbec neví, čemu věřit a čemu ne. To je jeden problém. Ano, přesně. Ale druhý problém, pořád si říkám, jestli tady někdo nepokračuje v tom podšívání, jak jsem říkal, kdo tady vlastně rozbil tu, řekněme, to odhodlání národa nad tou nemocí zvítězit. Ano, různí exhibicionisti, různí psychopati, ale jak to, že měli tolik prostoru? Jak to, že Svobodová, Hrbek, Konvička byli zlikvidováni z Facebooku, vycenzurováni a tak dál a lidi jako Šmucler byli prostě v těch médiích dnes a denně. Jo? Co se to tady vlastně stalo? A najednou tady vidíme zase další vlnu, že nevakcinovat se. A já teď nechci být paranoidní, ale až mi to skoro připadá, jako by někdo chtěl, aby prostě ti Češi a Maďaři a Poláci dostali opravdu škaredě přes tu čuňu, jo, aby tady bylo fakt hodně mrtvých, aby jsme s nataženou rukou prosili tu Evropskou unii o tu pomoc nějakou a vakcíny a půjčky a podobně. Nic z toho nemuselo být nutné. Já doufám, že to tak není, že v tom není nějaké prostě strašlivé spiknutí a podobně. Ale kdyby bylo, tak tomu nechoďme naproti, pro Boha. Jo? Nechovejme se prostě jako malí Ardové a važme takto. Až nám budou vakcinaci doporučovat ti, kdo se dosud jaksi zachovali čestně a správně a konzistentně. A teď skutečně z vědců by to mohl být ten Konvalina, ten Hořejší, jo, a mohli bychom si vzpomenout na další zajisté. Tak tomu věřme, protože uvědomme si, že tady jsou lidi, kteří se jaksi zachovali v této krizi správně. A věřme těmto lidem. Tak vemu teďka telefon, ještě jeden, a potom vemu zase SMS-ku, abych to střídal. Tak prosím, dobrý večer. Dobrý večer. Tady je posluchač Honza z Havlíčkova Brodu. Já bych chtěl pozdravit vás i pana Konvičku. Zdravím. A chtěl jsem se zeptat, vy jste v jednom pořadu na tom rádiu v minulosti říkal, že občas jste si zapálil taky marihuanu. Je to pravda, nebo si to pletu? Je to pravda. Jo, a já právě jsem se vás za to moc vážím, že jste se k tomu přiznal, jste docent a máte velkou kariéru a stejně se k tomu přiznáte. A mimochodem je to poslední, co mi třeba vadí na Pirátech. Jo? A zdaleka ne všichni uliči toho jsou Piráti a to. A chtěl jsem se zeptat, na jakým svinstvu musí jet člověk, aby vymyslel to třeba jako sdílený byty. Jestli jste o tom taky slyšel, protože do Svobodního rádia minule volal nějaký pán z Třebíče a říkal, že prostě někteří pomatenci vymýšlejí takový nápady, jako že prostě byt bude sdílet víc lidí. A že když jeden bude v práci, tak mu tam třeba budou mít nějakou party, nějaký zase cizí lidi a takhle se to bude střídat. Ale to neříkali pomatenci, tohle to tvrdí, prosím vás, poslankyně parlamentu nebo sněmovny parlamentu České republiky za Piráty. Prosím vás, můžu už? Ano, ano, ano. Já jsem zapověl křestní jméno pana kolegy, ale to je velmi... Michal. Michale. Honza. Jo, no prostě pan kolega z Havlíčkova Brodu, si pamatuju. Ať je to, jak chce... To je velmi dobrý dotaz, protože celá ta sdílená ekonomika, sdílená auta, sdílená kola a tak, já myslím, že to není, že by jeli na nějakém svinstvu, to je spíše nějaké životní období. Já jsem prosím vás studoval vysokou školu, že jo, pak jsem ještě pár let byl takový, řekněme, mladý vědec bez velkých prostředků a bez nějakého zázemí a taky jsme bydleli prostě v takových těch, že dva, tři kámoši nebo dva párečky si pronajali byt a vlastně jsme ho sdíleli, že jo. A protože jsme neměli rodiny a neměli jsme ani moc majetku,
takového toho, to jsme měli někde u rodičů prostě, bydeli jsme v nějakém městě jiném, než jsme vyrostli, tak nám to samozřejmě naprosto vyhovovalo. To je takový ten normální studentský nebo krátce poststudentský život a mělo to v té životní fázi samozřejmě i výhody. Při co si budeme povídat, kolik spotřebuje neženatý muž prášku na praní, že jo? Tak proč bys nemohli mít dva neženatí nebo tři neženatí muži jeden velký prášek na praní, že jo? A tisíc, milion dalších věcí, že jo? Ale je to typické pro životní fázi, kterou bych nazval asi mladá adolescence. Jo? Ještě nejste rodina, ještě nejste sám svůj pán, ale jste součástí té tlupy. Že jo? A patří to skutečně k takovým 25 letům života plus minus autobus. Jo? Je samozřejmě jak u někoho dřív, u někoho později. No, ale u těch pirátů to jsou 40-letí dospělí lidé, že jo? Kteří tyhle ty věci hlásají. A tam bych skoro řekl, že jde o nějakou jako skoro, já nechci říct poruchu, ale že těm lidem chybí cítění takové té teritoriality, což je normální, savčí téměř znak, naprosto zdravý, jo, prostě, že dospělej muž nebo žena chce mít ten svůj prostor, ten svůj gauč, že jo, tu svoji knihovničku nebo cokoliv jiného, tu svoji kytičku, když už teda začal takhle zajímavě a může se podělit, že jo, ale nebude ji sdílet, to je jaksi rozdíl, že? A to je jaksi rozdíl. A u těchto těch jako pirátských, nebo nejen pirátských, ale u těchto těch lidí, kteří tohle to povídají, skutečně ono to prozrazuje jednak něco teda o jejich psychosociální orientaci, to by bylo na jinou, teda psychosexuální orientaci, to by bylo na jinou debatu, ale hlavně to prozrazuje, že vlastně ten pocit, ten prožitek, že jsou sám sobě pánem, já pán, ty pán, jo, nebo takhle, že to ještě ve svém životě neprožili, nezažili, že si vlastně neuvědomují, o čem mluví. Ale není to nic nového. Prosím vás pěkně, co jiného byly ty komuny v 60. letech, co jiného byly spotřebitelské komuny v 19. století, co jiného byla komunismus, jo? To bylo o tom sdílení těch věcí a podobně. A ono to skutečně patří k nějaké fázi života, pak se člověk vyroste tak nějak, a nebo to taky patří k... No a pak jsou takoví, kteří z toho nikdy nevyrostli. Jeden se jmenoval třeba Karel Marx, že jo, a napsal o tom spoustu tlustých knih a nic jiného bych to neviděl. Oni na ničem nejedou, oni prostě jenom nedospěli. Někteří zatím a někteří už nedospějou nikdy, protože si mezi tím z té nedospělosti udělali prostě ten biznis a ono se pak těžko jako odvolává, co jsem odvolal, že jo. Takže není to nic jiného, než taková nějaká jako něco jim chybí, jo? Což nemusí, člověk, který tohle tvrdí, nemusí být ani špatný člověk, ale od toho právě žijeme v lidské společnosti, že takovou jako mírnou pomatenost napraví ti ostatní, mu řeknou tak jako dobrý, sdílej si bydala, já ho s tebou sdílet nebudu, já ho s kým si ho chci sdílet, když my chceme žít všichni spolu. Mě na tomhletom nejvíce zaujala sdílená auta, ve skutečnosti ještě více než sdílené byty. Protože když si to, jak jsem říkal, dovedeme si představit, že třeba tři nesezdaní gentlemani budou ten kvartír sdílet, nebo co já vím, dva párečky a kuchyň budou mít společno. To si představit dovedem, to fungovat může. Protože i v tom sdíleném bytě budu mít prostě svůj koutek. Ale sdílené auto, když auto je pro drtivou většinu lidí, co tak znám, takovou jako takovým malinkým kousíčkem soukromí, které cestuje se mnou. Jo? Víte asi, co myslím. Jo? Ten, kdo je kuřák, ten si tam zapálí, ten, kdo naopak je úzkostlivě čistotný, tak ten tam bude dodržovat úzkostlivou čistotu, někomu tam prostě bude viset svatý obrázek, někomu tam budou viset nějaký korálky, někomu nic. Jo? A když stojíte v zácpě, nebo naopak, když někde skejsnete v noci na parkovišti, tak se tam prostě sám a můžete si tam dělat, co chcete. Jo? A teď si představa, že tohle to budu sdílet, takový ten úplně miniaturní prostor na těch cestách a budu se pořád s někým domlouvat, kdo, s kým a jestli se tam teda můžu sníst tu Tatranku za jízdy nebo nemůžu, jo? Bude to vadit tomu kolegovi nebo nebude, to je přece šílenství. Já bych k tomu dodal ještě, že ty piráti, pane docente, a i pro pana Honzu, tak oni, to je to A, to sdílení, ale oni řekli i B. Oni dále řekli, a to řekl předseda Bartoš, že je nemravné, aby důchodci v Praze, osamocení dva důchodci, manželé,
žili v bytě 2 plus 1, když by jim stačila jedna pluska KK, a takto, kdyby se ty důchodci z těch větších bytů odstěhovali do těch menších nuceně, takže by zbylo volné byty pro ty chudáky migranty, kteří mají přece právo na to, aby měli stejné podmínky v Evropě, jako mají Evropané. Ne, ne, tak to už je úplně samozřejmě čistokrevnej Sorošokomunismus, jo? No, teď on to tam prohlásil, ten Bartoš. Na to je samozřejmě jednoduchá námitka, nebo, že jo, dobrý, tak proč ne, milý Ahmede, nebo jak se jmenuješ, ale tak se mnou teda sdílej tam někde, co já vím, v Ománu, svůj domeček, své políčko a své tři manželky, že jo, jako dej mi klíčky a můžeš si tady v Praze dělat, co chceš. To by jsme viděli. To by jsme viděli. Reakci, tak. Jo? Jdeme dál, já vám děkuju za telefonát. Naschledanou. Tak já teď přečtu SMSku, abych se taky na ně dostal. Dobrý večer, pane Konvičko, s vaším hodnocením souhlasím. Mám velice podobný nadhled, včetně selhání většiny vlastenecké scény, především a bohužel. Vaše názory jsou od jara racionální, stabilní a nepodlehly různým insight dezinformacím, zejména v srpnu, září a říjnu. Množství nadávek a urážek si dovedu představit, měl jsem to podobně. Tedy hezké Vánoce vám, též posluchači z Dobřichovic s podobnými názory a hlavně, teď mi to zmizelo, takže si to musím znova obnovit. Ty SMSky, to je potvorstvo, jak to zmizí, to znám. Ty telefony stojí za prd. Tak a hlavně panu Kapolovi a rodině, neboť je to jedině rádio, kde mohou zaznít různé názory, tedy i ten váš, pane Konvičko, a to bez obalu. Hezké svátky i všem posluchačům, kteří mohou mít jiné názory. Čas ukáže. Ještě jednou díky, hezké Vánoce a zdravím, Petr z Dětkase. Taky děkuju, zdravím a já jsem úplně dojatej. Dejte tam nějaký dotaz, protože ještě dvě takové blahopřání a budu tady bulet jako prvnička. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, můžu mluvit? Můžete mluvit, ano. Pane Kapal, já bych chtěl říct panu Konvičkovi, můžu? No můžete, on vás slyší, povídejte. Já bych chtěl říct panu Konvičkovi, že obhajuje takový darebáky, jako je Konvalina a Hořejší to je bývalý komunistický kádr a pan Konvalina, ten přece, když umírali v Itálii po stovkách, tak ještě radil, aby jezdili lidé do Itálie. A no, já nevím o tom, že by to dělal Konvalina, ale faktem je, že on nebyl úplně konzistentní a že se posunul ten jeho názor a že mu to pořád někteří kolegové, kteří jsou mu jako blíž než já, jo, rozumíte, on je sice taky biolog, ale on dělá úplně jinou biologii než já, takže někteří kolegové mu to pořád nazývají. Můžu ještě? No, počkejte, pane. Prosím vás, ale vy dobře víte, že Bill Gates několikrát řekl, že je potřeba depopulizovat populaci pomocí vakcinací. Tak nevím, proč říkáte takových blbostí, že tomu věříte, té vakcinaci. No tak jako, jak říkám, čas ukáže, jo? Můžeme klidně zůstat nevakcinovanou zemí, které se budou ostatní štítit, ale znovu, těch vakcín je málo. Úřady ju budou nejdříve dávat svým lidem. Uvidíme, co to udělá. Co to s nimi udělá, přesně tak. Já si myslím, že je to koronafašismus a že nemáte pravdu. Takže já bych tady ocitoval předchozího posluchače, čas ukáže. No. Přesně je to tak, ale nebudu to zdržovat, jdeme na další otázku. Zdravím oba vážené pány, ale pokud jde o pandemii, hrubě s panem docentem nesouhlasím. Panický strach z koronaviru mu nedovoluje uvažovat střízlivě. Doporučuji mu, aby si obstaral účinný lék a sklidnil se, protože dlouhodobý stres je horší, jak ten uměle vytvořený a záměrně šířený virus. Mne dnes kamaráta příznivec Svobodného rádia, pan Michal z Havlíčkova Brodu, přivezl Nelsin, objednal si ho z Polska. Nebylo by možné, pane Kapole, zkusit oslovit tohoto dezinformátora, pana profesora Berana, aby se ke koroně vyjádřil? S úctou a přáním krásných vánočních svátků vám oběma, celému Svobodnému rádiu i všem lidem dobré vůle,
přeje Olga Králová z Dobronína. Pane docente, jenom jednu větu. Já jsem, a tito lidé, jako je pan profesor Beran nebo paní doktorka Peková, se nechtějí do jakéhokoliv média vyjadřovat. Nechtějí. Dovedu si to představit. A já je chápu. Tak, pane docente, teď vy. No těžko říct, co k tomu povědět, jo? Zázračných léků už tady bylo několik, já snad jenom tolik, že nevím, kde ti lidi berou, že tu představu, že tady nějak se panicky bojím nebo něco. Já mám jinou situaci. Já jsem naprosto spokojeným venkovanem, obklopeným jinými spokojenými venkovany. A musím se přiznat ale, že velice jaksi osobně vnímám tu nespravedlnost. V tom smyslu, že my státní zaměstnanci v home officech, my máme Havaj, jo? My máme lejháru. Já se snažím tu Havaj aspoň trošku vrátit, nevím komu, národu, společnosti nebo tak, že pracuju víc, než jsem býval zvyklý v běžném životě. Mám teď několik nových publikací hotových, fakt jako pracujeme docela hodně s kolegy, ale samozřejmě věnuju se studentům, teď opravuju asi 50. esej jako seminární práci, co jsem chci do Vánoc udělat, ale není to vůbec nic, co by se podobalo panice, ale já si uvědomuju, že ta opatření a to všechno doléhá na různé vrstvy společnosti různě. A že jsou tady takoví, kteří tu situaci jednoduchou nemají. A velice mě mrzí, že to neslyším, řekněme, ze strany od své společenské vrstvy. Jo? Tady jsou prostě, moje společenská vrstva z logických důvodů schvaluje opatření, ale už méně slyším takové to, že bychom měli, já nevím, je to nepopulární, ale třeba vzát se nějakého procenta platu. Jo? Prostě vrátit té společnosti těm, kteří prostě trpí, nebo trpí těm, kteří riskují v té hromadné dopravě a v těch nemocnicích a v těch školách a já nevím kde, tak to jsou hrdinové dnešní doby a ono to možná bude znít socialisticky, ale teď je čas, výjimečně samozřejmě, vyjít těm lidem vstříc a nějakým způsobem se o to břemeno podělit. Takhle. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Bohdan ze Slezska. Chci pozdravit spolurodáka Martina Konvičku. A ahoj, rodáku. Poděkovat mu za skvělé jako povídání. Mám pane Kapala taky. Popřát mu vám a hlavně jemu a vám jsem už přál všechno nejlepší do nového roku, bohatého Ježíška a šťastné Vánoce a rodina všechno v pořádku. A jednu otázku mám. On říká, že nemá otázku, tak mu nemám otázku. Jestli o tom ví, že k Bazilíškovi Hamáčkovi vstoupil do Aspen Institute i ten Babiš a Hamáček. Havlíček. Havlíček, tak. A ještě a Vojtěch Adam. Jo. Bývalý minister zdravotnictví. Jo, minister zdravotnictví. Takže chtěl bych se a jinak všechno nejlepší a žije Slezsko a všechno nejlepší do Jižíček. Děkujeme, naschledanou. Tak. Vím to, pane kolego, vím to a přiznám se, že nechápu. Jo? Přiznám se, že nechápu, jak může někdo v situaci, když se Spojené státy prostě naprosto odkopali, naprosto znemožnili historicky, tak jak může někdo se k ním teď lísat a dělat z nich, že protože Aspen Institute má nemýlím lise, tak v popisu práce mají nějaké to šíření těch amerických hodnot a té americké demokracie a tyhle ty věci, to je jejich oficiální jaksi náplň. A ve skutečnosti je nám samozřejmě jasné, že to je vlivová agentura a že tam jde o ovládání těch jaksi ostatních zemí, že skrze významné osobnosti. A proč se ti lidi cpou ke Spojeným státům, k Bidenovským Spojeným státům právě teď, je prostě pro mě nepochopitelné. A zase to jsou lidi jako Hamáček, kteří mohli na jaře, řekněme, nějak těžit z toho, že se zachovali správně a že nebo že se nezachovali úplně špatně, řekněme. Jo? Ale oni ne, oni musí prostě se lísat k té domněle větší moci a přitom je naprosto zjevné, že ty Spojené státy půjdou ze svého zenitu. Jo? Že to už je dneska rozvojová země, která už nikoho nezajímá, uvědomme si to. Hlavní město světa se dneska jmenuje Peking a
nemusí se nám to líbit, mně se to nelíbí třeba, jo? Protože anglicky umím, čtu, hovořím, mám k té kultuře nějaký vztah, ke kultuře čínské, jazyku a tak dále, nemám žádný vztah, jo? A jenže hold, tam se teď přesunulo těžiště světového dění a ti kluci už jsou takový zoufalí s tím Aspen institutem a tak. No. Ještě udělají samozřejmě spoustu škody. Jenom krátká poznámka, Hamáček tam už je dlouho. Ten tam je z těch politiků současník nejdýl. Tak vím. Máme tady další dotaz, protože bude poslední, protože už nám se krátí čas. Zdravím velice krátce. Pane Honvičko, nic ve zlém, ale na rozdíl od vás, já si myslím, že Evropská unie nám ublížit chce, a to úmyslně, píše Radek Steplic. Říkám, dovedu si to představit. Jo? Byli jsme moc drzí, moc jsme si vyskakovali, byli jsme na jaře lepší než Němci, že jo, nemluvě o Francii, Itálii a podobně, ale já jsem neříkal, že si nemyslím, že chtějí, ale že se k tomu nechci vyjadřovat, dovedu si ale představit i tenhle scénář. Tak já bych na závěr porád, pane docente, abyste řekl pár slov našim posluchačům k zítřejším Vánocům. Přesně, toho jsem se bál, že budu muset dělat takovou tu promluvu. Prostě, milí přátelé, teď je opravdu důležité ty nejbližší dva týdny, řekněme, si dávat pozor, být v kruhu nejbližších, ale ne za cenu ohrožení nejbližších, vydržet, nepodléhat nějakému pesimismu. Ono toho pesimismu je tolik, že proč mu ještě podléhat? Věnujme se drobným radostem, věnujme se prostě svým milým dětem nebo naopak rodičům, koníčkům, máme prostě před sebou pár dnů volna. Bez té hospody a silvestrovských velevečírků to chvilku vydržíme, protože já bych teď parafrázoval Viktora Orbána, když hovořil o zrušení půlnoční mše a on řekl, Vánoce budou ještě příští rok a ještě v mnoha letech. Pro nás je teď důležité, abychom příští rok byli my. Hezky řečeno, ano. No, Viktor Orbán, já bych ano. To tak nevymyslel. Ale říkám, ať to řekl, kdo to řekl, je to hezké a pravdivé. Tak, vážení přátelé, protože se zítra živě neuslyšíme, budeme vysílat vánoční pořad bez živého vysílání, tak já vám přeju, abyste si sedli po té slavnostní večeři, po tom rozbalení těch dárků, pod ten, nebo k tomu nádhernému, osvětlenému a barevnému stromečku. Abyste se podívali do očí své ženě, svým dětem, abyste je políbili všechny a řekli jim, že je máte rádi. Protože já jsem přesvědčen o tom, že tam, kde je láska, kde je úcta, kde je tolerance, tam se i ty obtíže nesnáší lépe. A to je moje přání vám k zítřejšímu štědrému dnu. Pane docente, já se s vámi děkuju, že jste si na nás udělal teď před Vánocem a čas. Omlouvám se vaší ženě, že jsem vás vytáhl. To je v pořádku, ona to chápe a taky je ráda, že má ode mě pokoj. Takže i vám přeju, i s dcerou malou, tak pro ty děti to je úžasné a já jsem měl na Vánoce nejraději, když jsem měl malé děti a potom, když jsem měl malé vnuky, protože já už i ty vnuky mám, no a zase teď mám už pravnuky, kteří už to taky chápou. Takže vám přeju, abyste si ty svý vánoční svátky, ten štědrý den užil ve svém kruhu rodiny co nejlepší, nejkrásněji a abyste byl aspoň v tu chvíli, ne aspoň v tu chvíli, to pořád, ale v tuhle chvíli té vánoční nadílky a té vánoční nálady, abyste se poddal jenom čirému štěstí a radosti se života. Zkusíme to. A je to taky. Už tak náročné a začíná mě to předdojímat, takže asi se rozloučíme. Takže milí posluchači, všem co nejvíce štěstí, budeme to všichni potřebovat. Ano. Takže to byla poslední slova docent. Jednou díky moc, všechno nejlepší k Vánocům a dobrou noc. Díky a naschle.
Tak a my si pustíme na závěr něco, co by nám dalo, co by nám připomnělo, než to. Ale co? Pustíme si Tomáše Hortela V době Vánoc. Ať už tam nejsou pořád jenom ty koledy. Já se s vámi ze studia Beta louším a přeji dobrou noc a hezké Vánoce.